Ten hajzl Martin, on se neumí vůbec chovat. On to je jak upír, ty jo. Úplně mám na něho nervy. Ty vole, mám to napsat bráchovi. Bude si myslet, že jsem Martinem posedla. A navíc už je pozdě, zítra mu to napíšu. Ser na to, jdu si oblat a napíšu mu to teď. Já, ty vole, zase dutinky, hej, normálně mám dost. Kecmý chlapecku, no, odsoj mi pověd, co mě naučí hrát. Jo, tady to je dobrá. Vidí, co já mu dám. Je, že budu mít vrsti, buzerant. Vaneso, musím ti pustit jednu skladbu, ale nevěříš, úplně jsem do ní hotový. Okay. A musíš počkat, to se rozjede, to je fakt skladba. A to je cigánský? Jo? To jsou Směžany. Nevěřím. A jdu poslouchej. Bomba! Lákne, pep pod nohy hned. Ale točíš se? Tak já jsem zmatený z toho. Dobrý, tam je vedena doma. Lili. Čau. Čau. Čau, Lili. Čau, Lili. Koho ty chceš mít jako v hrsti? Martina, o čem ona mluví? Já nevím, koho bych měl mít v hrsti. Koho by si měl mít v hrsti? Neděli tady, že nic nevíš. Víš co, já nechápu, kam ty si vůbec peš? Jdeme, Vaneso, já na ní vůbec nemám náladu. Toca bonito, toca bonito. Ale. Já už dávno tvou lásku nevnímám, jen dny počítám a nevím kudy kam. Proč mě líbáš, pak za ní utíkáš, tak koho v srdci máš, to nevíš sám. Mé mange dživav, narovat, nadarat, međanav, some kamat, more preać, me našurat. Ma per mange hoj mankames, more preać, i martuke napačat. Ta avete kale, ča, more kaj to kames, ča, tu ma na prinčares, ča, more ča, i marvatu me naroba. Me manca mafte čivil bachtales, tu na džanes, more sokames, tu ba mane
mange penes, hoj mankames, painis lahatutika. Me mange dživat, narovat, nadarat, međarat, some kamat, more preč, me našurat. Ma per mange hoj mankames, more preč, i martuke napačat. Stavete kale, ča, more kaj tu kames, ča, tu ma na prinčares, ča, more ča, i marval tu me naroba. Ča, tu ma na prinčares, ča, more ča, i marval tu me naroba. Lásku nevnímám, jen dny počítám a nevím kudy kam. Proč mě líbáš, pak za ní utíkáš, tak koho v srdci máš, to nevíš sám. No, Robine, slyšíš mě? No, před chvíli jsem viděla Vanesu s Martinem a prostě přijď ven, dělej. Jsi normální mi psát ve 2 hodiny ráno? Teď neřeš ty 2 hodiny, viděla jsem teď Martina s Vanesou. Ten Martin na nás něco špekuluje, slyšela jsem ho, jak s někým mluví přes telefon. A jak říká, že nás bude mít v hrsti. No vím, to jsi mi psala ve 2 hodiny ráno. No jo, akorát, že on má něco za lubem. Vím, že něco prostě špekuluje, chápeš to? Že prostě chce s náma něco udělat. Nevím, přijde mi to divný. Ty mi nevěříš, viď? Ne. Tak já to nechápu. Ty mi nechápeš, já si ti tady celou dobu snažím něco vysvětlit a ty mi pořád nevěříš. Čaj, ty si uvědom, že nám před chvílí umřela bába a ty neřešíš nic jiného, než je Martínek. Já jsem před chvilkou kvůli tobě zrušil koncert s Monikou Bagarovou a myslíš si, že budu kvůli tobě řešit jenom tebe a Martínka? Ty si konečně uvědom, že svět se netočí jenom okolo tebe a že mě něco trápí. Kdy to ty konečně pochopíš, ty vole? Máš pravdu, promiň. Tady ten kontener, jak jsem ti odmíčil, říkal, že to až tady vyhazují ty věci. Hej, ale počkej, ty jaký hezký stojan. No tak by se mi hodil hodně dolů na boty, teď se ne? vyhodila Martina, ne? Na ty mouchy. Já bych si tam dal to. Budu bábě, najím se. Ty vole. To je moc moc. Tam jde Nela, tam jde Nela. Já. Počkej, jdeme za ní. Ahoj. Čau. Kam jdete? My jdeme k Erice nahoru, víš? Nás pozvala na kafe. Tak No a ty jdeš kam? Tu bábě se nést, protože mám hlad. dobrý, tak dávej na sebe pozor. Čau. Co děláš? Ty Robine, dělej. Slyšela jsi? Ne, dělej, podívej. Ona byla nevěrná, v jejich citech se nevyznám, prej je z nás unavená, a tak si zpívám la la la. Ona byla nevěrná, v jejich citech se nevyznám, prej už bude hodná. Zametala se se mnou moc dlouho, ty si přetrhala to pouto, teďka musím platit za svou hloupost. Chtěla bys to vrátit, říkám no. Jediný, co mě zachrání, je muzika. Po
pomůže pokaždý, když nevím kudy dál. Snaží se omlouvat, ale co z toho, co z toho? Jenže já nejsem chladný jako ty, tvoje slova jsou mě lži. Bolí mě to, neslyšíš, nebylo to lehký odejít. A tak si zpívám la la la, la la la. Ona byla nevěrná, nevěrná, víc tak se nevyznám, nevyznám. Prej je z nás unavená, unavená. A tak si zpívám la la la, la la la. Ona byla nevěrná, nevěrná, víc tak se nevyznám, nevyznám. Prej už bude hodná, prej bude hodná. La la la, la la la. Ona byla nevěrná, nevěrná, víc tak se nevyznám, nevyznám. Prej je z nás unavená, unavená. Není ti to blbý vypisovat s jiným, bylo to nádherný, pak jsem ale zjistil, jak vypadá dno. Tak řekni, co chceš víc, vždy ty nic nevracíš. Naštěstí teď už vím, tobě už nikdy neřeknu má lásko. La la la, la la la. Ona byla nevěrná, nevěrná, víc si tak se nevyznám, nevyznám. Prej je z nás unavená, unavená. A tak si zpívám la la la, la la la. Ona byla nevěrná, nevěrná, víc si tak se nevyznám, nevyznám. Prej už bude hodná, prej bude hodná. On už bude mít jenom videoklip, tak teď vidíte můj videoklip. Sarlava ste star chudelajo ja sala Andre Kangeri bolo dozlen užarla Leda de star helada tar Šukares kereben od mangena Sarpeske o angrusto rajon to vena Androja kora dujđe nore vikena O deloro len poženirela Bahtale spengejon živena Sarprobija Šukarec kelena Bari pači
No, jsem tě zavolala jen kvůli tomu, jsem si chtěla s tebou o něčem promluvit, jako, tak bavíme se tady všichni, že jo, tak nechtěla jsem být s tebou rozhádaná, chápeš, ne? No a, no, vůbec s tím Martinem, jako, se kamarádíte, nebo znáte se dlouho? Jo, my jsme jenom kamarádi. Jo? No, tak Ty dneska půjdeš, nebo? Ty máš nějakého kluka? nemám, Tak to jsme dvě. no, A kde je Robin? on šel pomoct tátovi dělat dřevo, Jo. slyšela si to? To byly žižaličaje. Jo. No víš, brácha mě takhle se nechává vždycky samotnou. Ty vole, tak co to jsou za kaničky? Mám dost, podle mě tady ty boty idiotský. Ach jo. Ty vole, s tebou mluvit to jak normálně, kdybych mluvila do zdi. Fakt už to nechápu. Nelo? Nelo?